Dobrý večer, přátelé! Vítám vás u druhého monitoru 30. týdne, tedy tohoto týdne roku 2024. Je 29. července, což znamená, že do konce roku nám zbývá 155 dní a svátek dnes slaví Marta. Jméno Marta můžeme charakterizovat snadno. Marta je jednoduchým, sympatickým jménem s bohatými kořeny. Žena jménem Marta je nejenom nositelkou prastarého jména, ale také neobyčejnou ženou, paní svého domu. Jméno se používá ve všech evropských jazycích a všude zní, neli stejně, tak velice podobně. Ženské křesní jméno Marta a samozřejmě také Marth má prastarý původ, vyskytuje se už v Bibli. Jméno je odvozeno z aramejského slova márádha které se překládá jako paní či hospodyně, ale také paní domu nebo přeneseně pečlivá. Podle posledních známých statistik, pokud jí můžeme věřit, tak jménem Marta bylo pokřtěno 38 897 žen, takže na 72. místě, co se popularity týče, a věkový průměr činí, opět říkám údajně, 64 let. Spolu s Martami dnes také slaví své meniny Beatrice, Olaf a Serafína. A tomu, kdo má rád kočky, připomínám, že dnes je Mezinárodní den tigrů. Tak a jako vždy po tomto úvodu v úvodu je na řadě malé historické okénko. Když jej pootevřeme, tak uvidíme něco málo z toho, co se událo v dějinách. 29. července roku 1793 se narodil Ján Kolár, český a slovenský básník, jazykovědec a historik slovenského původu. Roku 1817 bylo založeno Moravské zemské muzeum v Brně, druhé nejstarší muzeum v českých zemích. A v roce 1834 29. července zničil požár velkou část města vysoké nad jezerou. 29. července 1836 byl v Paříži otevřen vítězný oblouk. No a 29. července roku 1856 se narodil novinář a básník Karel Havlíček Borovský. A totéž potkalo v roce 1885 dramatika, režiséra a herce a také scénaristu, spisovatele a malíře Emila Artura Longena. 29. července roku 1890 zemřel Vincent van Gogh, nizozemský malíř a kreslíř. A 29. července 1899 byla v Nizozemsku podepsána první hákská úmluva, která upravovala způsob vedení válečného konfliktu. V roce 1921 29. července byla v Hradci Králové v odpolední maximu naměřena teplota vzduchu 40,0 stupně, což byla až do 727/1983, kdy byla v Praze u vsi naměřena 40,2 a v Plzni Bolevci 40,1 a byla překonána nejvyšší absolutní teplota vzduchu změřená na území dnešní České republiky. 29. července roku 1987 britská premiérka Margaret Thatcherová a francouzský prezident François Mitterrand podepsali smlouvu o vybudování tunelu pod Lamaňským průlivem. No a 29. července roku 1989 a mládež uspořádala pochod z Havlíčkova brodu do Havlíčkovy borové a nakonec jsem si nechal rok 2005. To astronomové objevili v Kuiperovu pásu trpasličí planetu Eris. Vzhledem k velikosti ji objevitelé označili za desátou planetu sluneční soustavy. Tak to bychom měli vše z našeho malého historického okénka a protože pro dnešek nemáme žádnou pranostiku, tak jsou tu teplotní rekordy pro 29. červenec, naměřené v pražském Klementínu. Nejchladněji bylo v roce 1881 pouho pouhých 9,3 stupně Celzia a nejvíc pak v roce 2005 630,4 stupně Celzia. Průměr ovšem sledovaný až od roku 1961 pak nám vychází na příjemných 20,6 stupně. Tak to bychom měli na úvod vše a pojďme se spolu s monitorem brouzdat po mediálním prostoru. A dnes začneme takto. Na katehon.com vyšel článek Lonida Savina, jehož překlad přinesl zvědavec. Britské vládní strategie Náboženské sekty Británie má dlouhou historii vytváření sítí tajných agentů, rozvracení jiných zemí a vytváření zástupných hnutí. Nemalou roli v tom hrálo náboženství, protože Londýn potřeboval brát ohled na identitu komunit a národů, v nichž prováděl své vlivové operace. V samotné Anglii existovalo poměrně mnoho sekt, které si vykládali Bibli a křesťanské učení po svém. Tak vznikly Sikerové, Hledači, Dígeři, Kopáči, Ranterové, Žvanilové, Kvejkři, Třasořitky. Brownisté podle jména zakladatele Roberta Browntona, kteří se reformovali jako independenti a další. Některé z těchto sekt neměly dlouhého trvání, jiné se rozšířily po celém kontinentu a do Spojených států a dali vzniknout ještě podivnějším proudům. Často vedly k sociálním nepokojům v samotné Anglii a později i v dalších zemích. K tomu se přidávaly nejrůznější tajné společnosti a bratrstva, jejich členy byly i představitelé místní aristokracie a buržoazie. Jedna věc však je, když se celá tato ohnivá směs vaří ve vlastní šťávě a druhá, když se podobné myšlenky rozšíří do dalších zemí a kultur. Jak ukazují dějiny, Británie se na promítání takových koncepcí do vnějšího prostředí přímo podílela, a to obvykle s konkrétními geopolitickými zájmy. Uveďme si nejvýznamnější a nejznámější příklady. Britská stopa v Palestině. Již v 16. století se v Británii zrodil britský izraelismus, anglo -izraelismus, Což byl komplex pseudohistorických a téměř náboženských přesvědčení, že obyvatele Británie nejsou nikým jiným než dědici deseti ztracených kmenů starověkého Izraele. Sám král Jakub VI. z dynastie Stuartovců věřil, že je králem Izraele. Podobné názory zastával i anglický právník a poslanec John Sadler, který byl zároveň osobním tajemníkem Olivera Cromwella i když jej kombinoval s myšlenkami milenarismu. V roce 1649 vydal knihu Práva království, kde zdůvodnil izraelský rodokmen Britů. Podobné teorie se dále rozvíjely v 18. a 19. století, kdy se do nich dostaly prvky archeologie, lingvistiky a různých okultních směrů, které byly v té době v módě, pyramidy, numerologie spojená s kabalou a tak dále. Je třeba poznamenat, že britský izraelismus ovlivnil rasovou teorii a částečně posloužil protestantům v USA ke zdůvodnění ideologie předurčeného osudu v 19. století. A na druhé straně měl významný vliv na letniční i mormony ve Spojených státech v druhé polovině 19. století. V roce 1919 byla dokonce v Londýně založena Světová britsko-izraelská federace, která existuje dodnes – Stojí za to připomenout, že za myšlenkou vytvoření národního státu Izrael stála Velká Británie. Balfourova deklarace, to je dopis ministra zahraničí Artura Balfoura, lordu Walteru Rothschildovi, pochází z roku 1917 a později tuto koncepci podpořili Francie, Itálie, USA a stal se základem britského mandátu schváleného společností národů. Právě z Británie tedy přicházely podněty, které nakonec vedly k vleklému palestinsko-izraelskému konfliktu. Nepokoje na arabském poloostrově Vahábismus vznikl v polovině 18. století ve vesnici ležící v centrální oblasti arabského poloostrova v Nejdu. Byl pojmenován po svém zakladateli Mohamadu ibn Abdul Vahábovi, který žil v letech 1703 až 1792. Na vzniku a rozkvětu váhábizmu v moderní době se však přímo podíleli Britové. Během pobytu v Basře se mladý Ibn Abdul Wahab dostal pod vliv a kontrolu tajného britského špiona s přezdívkou Hemfer. Byl jedním z mnoha agentů, které Londýn vyslal do muslimských zemí, aby destabilizovali osmanskou říši a vyvolali konflikt mezi muslimy. Hemfer, který se vydával za muslima, si říkal Mohamed a navázal s Ibn Abdul Wahabem blízké přátelství a pravidelně mu dával peníze a dary. Přesvědčil ho, že mnoho muslimů by mělo být zabito, protože porušili základní principy islámu tím, že se stali kacíři a politeisty. Při jednom ze na vymývání mozku Hemfer řekl, že měl sen, ve kterém prorok Muhammed políbil Ibn Abdul Wahába mezi oči a řekl mu, že je největší a požádal ho, aby se stal jeho zástupcem a zachránil islám před herezemi a pověrami. Ibn Abdul Wahab, věřící ve své poslání, se začal pokoušet tyto myšlenky v ujájmu hlásat, aby byl vyhoštěn. Poté se vydal káza do jiných vesnic a připojil se k němu Hampshire a další britští špioni. Britským agentům se podařilo přesvědčit šejka Diriho Mohammada Al Sauda, aby Abdul Wahaba podpořil. V roce 1744 spojil al Saud své síly s Ibn Abdul Wahabem v politickém, náboženském a sňatkovém spojenectví. Poté byla vytvořena malá armáda Beduínů, která terorizovala arabský poloostrov a podnikala nájezdy až do Damašku a Kerbery, kde znesvětila hrob mučedníka Husajna bin Aliho. V roce 1818 egyptská armáda chalífy Mahmuda II. zničila vahábistický klan, ale jeho stoupenci zpřádali plány na pomstu a viděli v Británii spojence. Na počátku 20. století se osmanská říše hroutila a Britové podporovali nového vahábistického imáma Abdulazíze. Zíze. Následoval vyhnání vládnoucího klanu šarífů, přímých potomků proroka Mohameda, z Hijázu a trestné výpravy zahrnující Meku a Medínu. Občanská válka na Arabském poloostrově, která zuřila 30 let, stála život více než 400 tisíc Arabů. Experimenty v Indii Další sektu založil v roce 1889 v Kadiánu, v Pandžábu v Brity okupované Indii Mirza Ghulam Ahmad, který se prohlašoval za Mahdýho. Což je postava, kterou někteří muslimové očekávají na konci světa. Křesťanského mesiáše, vtělení hinduistického boha Krišny a druhý příchod Burus Mohameda. Učení této sekty je poměrně eklektické. Stoupenci například věří, že Kristus cestoval do Indie, kde žil až 120 let. Neexistují žádné oficiální informace o tom, že by za vznikem tohoto společenství mohli stát Britové. Je to však docela dobře možné vzhledem k jejich módu operandy z počátku dobývání indického subkontinentu, kdy proti sobě poštvali místní vládce a podporovali ty, které považovali za spolehlivé vykonavatele svých záměrů bez ohledu na jejich náboženské názory. Při nejmenším touto optikou jsou Britové nepřímo zapletení do vzniku Ahmádie. Příznačné je, že muslimská komunita Ahmadiyya byla v Británii založena již v roce 1913 a v roce 1926 postavila vlastní mešitu. V Pákistánu je jejich čino zakázána, protože kvůli tomuto podivnému učení nejsou oficiálně považováni za muslimy. Celkově je třeba připomenout, že britská přítomnost sehrála negativní roli v dalším osudu národů Hindustánu vedla k rozdělení v roce 1947 na Indii a Pákistán podle náboženského klíče se všemi konflikty, které následovaly, včetně pokračujícího sporu o Kašmír. Podněcování nepřátelství mezi muslimy Nejnovějším sektářským hnutím, které je spojováno s Londýnem, je tzv. britský šítismus, vedený náboženskými vůci Mučtabou Širázím a Jásirem Abnhabím a toto hnutí zřejmě vzniklo s cílem zdiskreditovat šítismus jako takový s ohledem na Irán, Libanon a Irák, protože v těchto zemích žije nejvíce stoupenců šítismu a nachází se zde mnoho svatyní. Bejčtí šíté považují nešíty za modloslužebníky a pravidelně urážejí různé muslimské kazatele. Širází dokonce vydal fatvu, že sunité by měly být zabiti. Podle iránského nejvyššího vůdce imáma Ali Chamenejího jsou osoby jako Štírází a Al-Habib k dispozici britské zpravodajské službě MI6 a jsou využíváni k podněcování sektářských válek. V lednu 2015 iránská vláda uzavřela kanceláře 17 šítských televizních kanálů, vysílajících přes satelit z důvodu podněcování neschod mezi sunickými a šítskými muslimy. Kromě toho 4. června 2016 Irán opět kázal o nutnosti boje proti britskému šítismu. USA samozřejmě využívají k politickým účelům také techniky náboženského řízení. Kromě indexu náboženské svobody, které identifikují autoritárské země, má Světová rada církví také jasný politický program a protestantská lobby ovlivňuje rozhodování v kongresu, na ministerstvu zahraničí a v Bílém domě a církevní rozkol na Ukrajině a vytvoření orgánu zvaného Pravoslavná církev Ukrajiny za pomoci patriarchy Bartolomě, který je přímo napojen na americké agenty, je dalším potvrzením anglosaských praktik poměrně starého principu, rozděl a panuj. A teď je tu včerejší svobodná presa. Pro informaci porušovatelům konvencí. Americká letadlová loď v Černém moři je plovoucí Rakev. Co dává anglosasům volný průjezd Bosporem a Dardanelami? Podle doktora politologie a poradce předsedy Sevastopolského parlamentního schromáždění Alexandra Irchina se anglosasové pokusí změnit ustanovení ústavy z Montreux, která brání rozšíření jejich zóny vlivu v Černém moři kvůli pozici Turecka. Úmluva s Montro je mezinárodní smlouva, která nyní velmi překáží anglosasům v otevření černomořské fronty proti Rusku, řekl politolog Sputniku v rádiu Krim. Každých pět let může být vypovězena a každé dva roky může být změněna. Až vyvstane otázka většího rozšíření, anglosasové se pokusí úmluvu v úvozovkách opravit. Tak se domnívá vědec. Podle něj je postoj Turecka člena NATO v rozporu s přáním Američanů a dalších členů aliance v otázce otevřenosti Černého moře. Region je v podstatě kontrolován dvěma mocnostmi, Ruskem a Tureckem. Pro nás je nyní úmluva z Montro velkým plusem, protože existují časová a tonážní omezení a možnost Turecka v době války průlivy zcela uzavřít. I pro nás existují určitá omezení, to jest nemůžeme přivážet lodě z Baltského moře, ale všechno ostatní hraje v náš prospěch, zdůraznil Irchin. A jak chtějí Washington a Londýn změnit úmluvu z Montreux, když je Ankara proti? A co stávající síly na to v regionu, Bulharsko, Rumunsko a Turecko, nestačí? Anglosasové se pokusili změnit úmluvu z Montreux již ve fázi jejího přijetí v roce 1936, připomíná vojenský a politický expert Vladimír Sapunov. Tehdy Británie navrhla zrovnoprávnění černomořských a nečernomořských mocností, nevyšlo to, ale myšlenka zůstala. A čas od času se k ní vrací, pokud se objeví naléhavá potřeba. Objevila se například během války mezi Ruskem a Gruzí v roce 2008, kdy lodě ruské černomořské flotily vpluly do abcházských vod a zúčastnili se konfliktu. Samozřejmě zesílila po snovu sjednocení Krymu s Ruskem a ještě více po zahájení speciální vojenské operace. Ale význam se neomezuje pouze na to, po nástupu Erdogana k moci začalo Turecko provádět nezávislejší zahraniční politiku, což se samozřejmě nelíbí USA a Británii. Pokud jde o Bulharsko a Rumunsko, jejich námořnictva rozhodně nejsou schopna být vážným hráčem v Černé moři, ale ne zatím. Bulharsko před dvěma lety deklarovalo záměr oživit svou ponorkovou flotilu. Rumunsko vydalo za deset let na obranu více než všechny země bývalé Jugoslávie dohromady. Za vším je samozřejmě snaha vedení NATO posílit svou vnitřní flotilu v Černém moři. Otázkou je, je vůbec možné změnit konvenci? Přinejmenším by to vyžadovalo ohnout Turky, ale jejich podmínky, současné podmínky se jim zdají být více než vyhovující. Odpověď zní, úmluva se obnovuje každých 20 let. Počítá se s možností vypovězení v době míru, ale jednostranné odstoupení od smlouvy ze strany Spojených států nebo Velké Británie by vypadalo velmi hloupě, protože Turecko může klidně začít rozšiřovat podmínky průchodu úžinou na odtažené státy ještě před první světovou válkou. V té době měla osmanská říše Bospor a Dardanely plně pod kontrolou. Nemělo by se zapomínat na to, že Turecko chce již nyní neustále upevňovat svou kontrolu nad úžinami. V roce 1994 Ankara jednostranně změnila ustanovení úmluvy z Montreux a zpřísnila kontrolu obchodních lodí, přičemž lodím delším než 200 metrů povolila proplouvat pouze za denního světla a v doprovodu tureckého lodivoda. Rozšířila také seznam důvodů, které brání vplutí lodí do Černého moře a přidala do něj vrtné práce, ekologii a policejní operace a tak dále. Kromě toho se Turci zabývají myšlenkou zavést pro dardanelský průliv podobný status jako pro přístav Haidar Paša v Istanbulu. To znamená zpřísnit průchod do Marmanského moře i mezi úžinami. Otázka Mimochodem, Turci se kdysi pokusili vykopat paralelní průliv. A jak to dopadlo? Proč ho nevykopali? A do jaké míry by to změnilo situaci kolem úmluvy v Montreux a rovnováhu sil v regionu? Odpovědí na takovou otázku je, že Istanbulská radnice zabránila vykopání kanálu z ekologických důvodů, ale to až nyní, kdy v čele zprávy největšího tureckého města stojí řadu let politici, kteří jsou v opozici vůči Erdoganovi. Pokud se něco změní, je možné, že se k návratu vrátí. Kopání istambulského kanálu však brání i další překážky. Za prvé je to velmi nákladné. Za druhé bude muset Turecko prokázat, že druhý průplav může nějakým způsobem změnit status Černého moře jako takového. Otázkou je, máme se čeho obávat? I kdyby žádná taková úmluva nebyla, co by tam tak strašného mohli přivést? Letadlovou loď? Jadernou ponorku? A odpověď? Ano, podle úmluvy z Montro nemohou do Černého moře vplout ani jaderné ponorky, ani americké letadlové lodě. Letadlová loď se však určitě změní v plovoucí rakev. Jde spíše o to, že v době války nemohou do Černého moře vplout ani torpedoborce, ani fregaty. To též platí pro konvenční ponorky. Během zhoršení situace v letech 2008 a 14 američané porušili úmluvu z Montreux a to jak z hlediska tonáže, tak z hlediska doby pobytu. Turecko se nijak zvlášť nepohoršovalo, nám se to už nelíbilo, ačkoliv se nejednalo o kritická porušení. Otázka? Pokud se silám na to podaří zvýšit svou přítomnost této oblasti, jak kritické to pro nás bude a jak budeme reagovat? Odpověď? Turecko je sotva připraveno ustoupit USA v otázce jakýchkoliv výsad Černé moři a pokud ano, Museli by USA přesunout celou svou pátou a šestou flotilu do Černého moře, aby měli v námořních bitvách s našimi loděmi a pozemním zařízením nějakou šanci. Proto je tato možnost spíše hypotetická, a anglosasové se raději vykašlou na dodávky zbraní a práci svých průzkumných letadel nad Černým mořem. V zásadě se jedná o logický krok. Který by skutečně zkomplikoval postavení Ruska v Černé moři. Není tedy pochyb o tom, že se na takových scénářích pracuje, řekl Vsevolod Šimov, poradce prezidenta Ruské asociace pobaltských studií. Otázkou je, zda jsou síly na to, které jsou v regionu k dispozici, nedostatečné. Aliance přece kontroluje polovinu černomořského pobřeží a vodní plochy. A ještě více vezmeme-li v úvahu, že Ukrajina je satelitem NATO, ale přesto omezení doktríny z Montreux neumožňují zajistit absolutní převahu a pozice Turecka se kvůli této doktríně ukazuje jako příliš flexibilní a nevždy v souladu s EU a USA. Je možné úmluvu změnit. A co je k tomu potřeba? Souhlas všech černomorských států pak Rusko a Turecko budou blokovat jakékoliv změny. Ano, existují mechanizmy, jak úmluvu změnit. V krajním případě lze jakoukoliv úmluvu jednoduše porušit, pokud k tomu existuje politická vůle. Další otázkou je, že Turecko samo z této dohody těží a není připraveno na její vypovězení. Jak ale mohou Anglosasové přesvědčit Ankaru? Výměnou za co? Nebo například za odstranění Erdogana, bylo by jednodušší vyřešit problém s jiným prezidentem. K tomu by ovšem museli být velmi vážné ústupky, například přijetí Turecka do EU a akceptace jeho nároku na šel v Středozemního moře, kde se nachází plyn. Na to však Evropa nepřistoupí a za nemá pro Erdogana smysl riskovat opuštění časem prověřené dohody. Ani odstranění Erdogana není jisté. Turecko je silný stát s dlouhou tradicí nezávislé politiky. Není tak snadné dostat tam k moci zcela ovládané loutky. Otázka: Ale sami Turci chtěli vykopat alternativní kanál. Mohou se k tomuto tématu znovu vrátit a za jakých okolností? A odpověď: Ano. O tomto plánu se diskutuje již dlouho. Nový průplav by nespadal pod doktrínu z Montreux, jedná se však o velký finanční výdaj. Ankara ani Západ zatím nejsou připraveny do této záležitosti investovat. Turecko nemá žádný zvláštní důvod kopat nový průplav, když Bospor řádně funguje a úmluva z Montreux mu již nyní zajišťuje pozici vlastníka průlivu a dává mu nástroje k ovlivňování Ruska i Západu. Proto se o této záležitosti dále než k řečem nedostaneme. Poslední otázkou je, jak na tyto nepřátelské snahy reaguje Rusko, co může udělat, nebo se můžeme pouze připravit na obranu? Na poslední otázku, poslední odpověď. Rusko je bohužel v této věci zcela závislé na Turecku, které má klíče od průlivu. Nezbývá tedy, než udržovat co nejkonstruktivnější vztahy s Ankarou a účinně hrát na rozpory Turecka se Západem. A těch mimochodem není zase tak málo. Zase po čase jsem se podíval do Rustratu, ve kterém jsem si přečetl něco málo článků, jejich autorkou je Jelena Panina a ty články jsou velice zajímavé. Já se s vámi o dva podělím. Ten první má titulek Čeká nás nový Drank nach Ostem. Německu se doporučuje, aby urychleně obnovilo svou vojenskou sílu. Scénář z počátku druhé světové války, kdy anglosasové udělali vše proto, aby Německo napadlo Sovětský svaz, je stále pravděpodobnější. Berlín se ve vojenských záležitostech příliš dlouho spoléhal na aliance. Je na čase, aby se stal samostatnou silou, nezávislou silou, která se však spojí s Polskem a Velkou Británií. Takové je doporučení Ulriky Frankeové a Jany Pulierinové z Evropské rady pro zahraniční vztahy. S chodou okolností, podivných okolností, pracuje první z nich také v britském vojenském centru Rusy, zatímco druhá působila v hlavních euroatlantických institucích Spolkové republiky Německo. Biden je na odchodu, Macron je politicky paralizován a vojenská politika Německa je závislejší na jeho spojencích než dobrá polovina Evropy, tak naznačují analytici. Celý německý právní systém od druhé světové války je postaven tak, že Bundeswehr nesmí na mezinárodní scéně dělat nic bez svých spojenců. Před rokem Německo poprvé v historii zveřejnilo svou národní bezpečnostní strategii, v níž jako spojence uvedlo Francii, USA a Izrael. Francie je jedinou zemí, s níž má Spolková republika Německo uzavřenou dohodu o vzájemné obraně. Mírovou smlouvu z Cách. USA naproti tomu garantují bezpečnost Německa a Evropy prostřednictvím NATO a jaderného deštníku ale ve Francii může být za dva roky prezidentkou Marine Le Penová. Melanchonovi levičáci nemají rádi ani Němce. Melanchon dokonce napsal knihu o intrikách Německa. Téměř polovina Francie je tedy věrná proti německým stranám, které jsou skeptické vůči NATO. A v USA by se k moci mohli dostat Trump a Vance, kteří budou požadovat, aby Německo platilo za svou obranu. A pak je tu Holandsko, jehož armáda dokonce začlenila samotné brigády do německých jednotek. Ale i tam získávají euroskeptici na popularitě, zatímco Německo je hlavním pilířem EU, přesvědčují autoři německého čtenáře. Podle analytiků musí Berlín zoufale jednat a okamžitě investovat do vlastních bezpečnostních a obraných kapacit. Německo by se podle nich mělo snažit být méně závislé na jednotlivých hráčích a spolupracovat s dalšími aktéry, jako je Polsko, Británie a severské země. No scénář vypuknutí druhé světové války, kdy anglosasové dělali vše proto, aby přiměli Německo k útoku na Sovětský svaz, je stále pravděpodobnější. Mimochodem, Spolková republika Německo aktualizovala svůj plán pro případ konfliktu v Evropě v roce 2024. A v červnu ministr obrany Boris Pistorius předložil návrh na novou dobrovolnou vojenskou službu, v němž uvedl: Do roku 2029 musíme být připraveni na válku. Olaf Scholz zase kategoricky odmítl všechny varianty kompromisu navržené Ruskem, zatímco USA hodlají v Německu po roce 2025 kromě jaderných bomb rozmístit i hypersonické rakety. Co by s tím mělo Rusko dělat? Připravte se, kromě historického optimismu by populární heslo My to zase dokážeme mělo být podpořeno ekonomickým a logistickým základem. Řád založený na pravidlech Americký lunární program Artemis na měsíci jako počátek sdílení zdrojů družit země. To je titulek druhého avizovaného článku ze stejného zdroje. Jedním z důsledků opětovného nástupu Donalda Trumpa k moci může být aktivace amerického programu Artemis. Jehož dohody byly uzavřeny v roce 2017 během Trumpova prvního prezidentského období. Úroveň vědeckého a technického pokroku, které lidstvo dosáhlo, vznikající potřeba přesunout citlivou vojenskou infrastrukturu mimo planetu, aby byla zajištěna její bezpečnost vyhlídka na těžbu řady nerostných surovin na měsíci a řada dalších faktorů dali nový impuls ve závodům a zaměřili je na jedinou přirozenou družici země. Již v roce 2017 během prvního funkčního období Donalda Trumpa byl zahájen mezinárodní program výzkumu měsíce Artemis, který má velkou šanci stát se pro USA prioritou. Vedle technických a geopolitických aspektů jsou již nyní patrné obrysy nového v úvozovkách vesmírného práva, které se ve svém jádru bude do značné míry formovat standardně. Z důvodu nedostatku precedentů pro průzkum jiných vesmírných těles lidstvem. K dnešnímu dni podepsalo dohody Artemis 43 zemí. Tyto dohody jsou součástí diplomatické strategie USA na podporu v uvozovkách sdílené vize výzkumu ve smíru v souladu se zájmy USA. Dohody jsou ukazatelem konkurenční dynamiky mezi skupinou USA a satelitů a blokem vedeným Ruskem a Čínou. Artemis je alternativou k dohodě o měsíci z roku 1979. Tuto mezinárodní smlouvu, která vstoupila v platnost v roce 1984, podepsalo a ratifikovalo pouze 17 zemí. Důvodem její nepopularity byly především velmi přísné podmínky, kterým podřizovala využívání vesmírných zdrojů. Artemis navrhuje liberálnější výklady pojmů vesmírného vlastnictví. Tyto přístupy jsou v rozporu s dohodou o měsíci, i když teoreticky jsou v souladu s literou smlouvy. Dohody Artemis stanoví zásady spolupráce při civilním průzkumu a využívání měsíce, Marsu a dalších nebeských těles. Potvrzují teze kosmických smluv OSN o vesmíru, včetně smlouvy o kosmickém prostoru z roku 1967, úmluvy o odpovědnosti za škody způsobené vypuštěním kosmických objektů z roku 1972 a úmluvy o registraci objektů vypuštěných do kosmického prostoru z roku 1975. Dohody Artemis však řadu ustanovení upřesňují a zavádějí nová, a právní obraz jako celek nelze označit za ucelený. Dohody jsou sjednávány výhradně na dvoustraném základě mimo agentury OSN. Mohou jej podepsat pouze státy, což z tohoto partnerství vylučuje mezinárodní organizace, jako je Evropská kosmická agentura ESA nebo Evropská unie. Ochrana lunárního dědictví je jednou z novinek programu Artemis. Jejím cílem je chránit historické památky, v uvozovkách historické památky, před všemi formami poškození v důsledku budoucích lunárních aktivit. Dohody rovněž zajišťují i interoperabilitu v systému používaných při průzkumu měsíce. Pojem interoperabilita se sám o sobě v mezinárodním kosmickém právu neobjevuje. Ačkoliv má racionální základ. Není zde ani zmínka o potřebě rozšířit stávající zásady nakládání s kosmickým odpadem na Měsíc. Další ustanovení mohou vést k vážným konfliktům. Dohody zavádějí koncept bezpečnostních zón, které umožňují národům provádět své aktivity bez vnějšího zasahování. Každý národ působící na Měsíci by tak mohl zakázat kosmickým lodím jiných národů vstup do svých vědecko-výzkumných oblastí. Podle Artemis by tyto zóny byly dočasné. Někteří odborníci, například francouzský think tank IFRI, se však obává, že by mohly skončit jako faktické sféry státního vlivu nebo se stát předmětem národního vlastnictví, což by bylo v rozporu se základní zásadou nepřivlastňování vesmíru, jak je definována v článku 2 Smlouvy o kosmickém prostoru z roku 1967. USA mají velmi kontroverzní výklad tohoto principu. Podle něj je přivlastnění měsíčního území jménem státu zakázáno ale na druhou stranu je využívání měsíčních zdrojů a tedy jejich majetkoprávní ochrana legální. Jako první tuto zásadu do své národní legislativy začlenili v roce 2015 Spojené státy. Právníci tedy budou muset definovat rozdíl mezi použitím a přivlastněním. Aspekt využívání vesmírných zdrojů bude nesmírně důležitý. Jejich komerční využívání soukromými organizacemi je již nyní kontroverzní. V rámci programu Artemis budou dlouhodobé mise s posádkou a přítomnost na nebeských tělesech záviset na využití tamních zdrojů pro život a budování infrastruktury. Podepsáním dohod Artemis však země uznávají, že těžba vesmírných zdrojů není ze své podstaty národním majetkem podle článku 2 smlouvy o kosmickém prostoru z roku 1967 a že vnitrostátní právní nástroje týkající se vesmírných zdrojů jsou v souladu s touto smlouvou. Rusko a Čína již vyjádřili svůj nesouhlas s takovým výkladem a interpretací smlouvy z roku 1967. Ostatní země, zejména členové Evropské kosmické agentury ESA, svůj postoj nevyjádřili. Pravděpodobně proto, jak bylo výše uvedeno, technicky za to nemohou být signatáři Artemis. Dohody Artemis se liší od předchozích právně závazných mezinárodních smluv o vesmíru uzavřených pod záštitou OSN. Dohody Artemis jsou v podstatě politickými prohlášeními, neukládají státům právní závazky, ale mohou být přijaty mnohem rychleji a tvoří základ toho, co již bude právně závazné. Zakotlení měkkého práva lze dosáhnout vyjasněním právních aspektů ve výboru pro mírové využití kosmického prostoru, který se v OSN zabývá civilními otázkami vesmíru. Například úvahy meziagenturního výboru pro koordinaci kosmického odpadu z roku 2002. O zmírňování kosmického odpadu se staly základem pro již závazné normy QPA z roku 2009. Rusko a Čína prosazují vlastní projekt mezinárodní lunární výzkumné stanice, která by měla vzniknout v roce 2030. Mezinárodní projekt předpokládá vhodný právní rámec podobný dohodám Artemis, a pokud takový rámec existuje, nebyl dosud zveřejněn. Účast programu Artemis sice teoreticky nevylučuje účast programu EARS. V současné době jsou jeho součástí pouze Spojené arabské emiráty. Ostatní účastníci jsou organizováni striktně podle geopolitické linie s jasným rozdělením na spojence a protivníky Ruska a Číny nebo USA. Indie a Brazílie se připojili k Artemis navzdory svému členství v BRICS. To může být známkou nedostatečné diplomatické aktivity projektu ERS nebo důsledkem tzv. multivektorové politiky. Kromě toho je možné, že ve vztazích nového dílí s Pekingem dochází k řadě potíží Pákistán, který má blízko k Číně se nedávno připojil k programu ERS, zatímco Indie se rozhodla pro program Artemis. Dne 13. prosince 2022 se konalo vůbec první americko-africké vesmírné fórum, na kterém se k Artemisu připojili Nigérie a Rwanda. Nigérie je jednou z předních ekonomik kontinentu, má vlastní vesmírnou agenturu a několik družic. Rwanda vypustila svou první družici rwasat 1 v roce 2019 a v roce 2020 založila Rwandskou kosmickou agenturu. V roce 2021 Rwanda oznámila své ambice vypustit do vesmíru konstelaci více než 300 000 nanosatelitů. V roce 2023 se k Artemis připojila Angola, pro níž je příznačné, že není signatářem smlouvy o kosmickém prostoru z roku 1967. Je zřejmé, že Spojené státy neúspěšně rozvíjejí diplomatickou cestu dohod Artemis. Sjednocují různé země pod svou záštitou a získávají možnost působit jako tvůrci nového systému kosmického práva. Ze strany nezápadních mocenských center takový jev vyžaduje rozhodné kroky a urychlené zintenzivnění kosmické diplomacie. V opačném případě vznikne americký řád založený na pravidlech nejen na Zemi, ale i na Měsíci. A dále tu máme AE News, kde se můžeme dočít, že Trumpovi noty dorazily do Kieva i na Hračany. Zelenský po telefonátu s Trumpem dočista otočil a před vyjevenou delegací z Vatikánu tvrdil, že válka musí co nejzí skončit, aby Ukrajina nepřicházela o lidi. A generál prezident Petr Pavel začal vyprávět, jak se míru bez Ruska a Číny jako fakt nedá dosáhnout. Trampizace Evropy v přímém a absurdním přenosu. Psal jsem tu už o tom, že v předešlých týdnech, ale i nyní se děje úplně naplno a otevřeně, s plnou silou a parádou. Upozorňoval jsem v článcích, že postupně, a jak bude nevyhnutelné zvolení Tampa do Bílého domu, a to dokonce tak nevyhnutelné, že se ho Deep State pokusil 13. července oddělat podle tradic přímo na předvolební mítinku v Panzylvánii, tak v tomto okamžiku to začne. Nejednou ve světě a hlavně v Evropě probíhají procesy tzv. tampizace, tedy zjevné změny postojů a narrativů, které budou doslova jako z jiného světa. Zatímco dosud jsme dva a půl roku slyšeli o tom, že válka bude trvat tak dlouho, dokud se nedosáhne vítězství a vytlačení ruské armády z Ukrajiny, tak nyní je najednou všechno jinak a politici začínají mluvit o potřebě ukončení války co nejrychleji a o potřebě jednání s Ruskem a Čínou o míru. V pátek 19. července mluvil Donald Trump telefonicky s Volodymirem Zelenským – v rozhovoru se Juchačenko od Trumpa dozvěděl, že jakmile bude tam zvolen, ukončí válku na Ukrajině během pár dnů. Zelenský se podle informací v bankové ulice a ukrajinského bulváru vůbec na nic nezmohl a po zavěšení telefonu se něco stalo. Zelenský začal mluvit z cesty, protože hned následující týden v úterý 23. července přijal v Kijevě delegaci z Vatikánu, Konkrétně kardinála a státního sekretáře Pietro Parolína, tedy vatikánský premiér, se setkal s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským, to oznámila prezidentská kancelář v tiskové zprávě. Rozhovory na setkání přirozeně zdůraznili odhodání Svatého stolce řešit rusko-ukrajinský konflikt kardinála Parolína, který přijel na Ukrajinu už 19. července a objížděl ukrajinská města a jednotlivá výkářství, vyslal papež František 21. července hlavně na závěr katolickou pouť do Mariánské svatyně v Berdičově v Žitomirské provincii. Jednalo se o jeho první návštěvu Ukrajiny od zahájení ruské ofenzívy v únoru 2022. Během své cesty kardinál navštívil města Lvov, Oděsu, kde si prohlédl katedrálu zničenou před rokem raketovým útokem, a Kiev, kde navštívil dětskou nemocnici Ochmaddit, která se stala centrem dezinformační provokace, ve které účinkovali lékaři v pláštích, na které si malovali červenou barvou krev. Videa unikla na sociální sítě. Právě v úterý 23. července se Zelenský setkal s kardinálem Parolínou a během rozhovoru mu řekl, že samozřejmě všichni si uvědomují, že se musí válka ukončit co nejdříve, protože Ukrajina přichází o lidi. Tohle vypadlo ze Zelenského způsobem, že to zaskočilo jak delegaci z Vatikánu, tak i ukrajinské a západní novináře. Zelenský ještě nedávno křičel, že válka bude trvat do úplného vítězství, ale jediný telefonát s Trumpem všechno úplně změní. Prostě tam povinoty začaly úřadovat na bankové ulici v Kijevě a to ještě není Trump v Bílém domě. Všem je jasné, že Trump se blíží a nikdo si nehraje na náhody, prostě všechno je najednou a rázem dané. Zelenský prostě ze sebe najednou vypouští slova, za která Evropská unie třeba Roberta Fica označuje za agenta Kremlu. A co teď? Bude teď Brusel označovat Zelenského za Putinova agenta? Tohle je prostě klasický proces trampizace, na který jsem dopředu upozorňoval. Jenže není to všechno. Trumpovi noty totiž dorazily i na Hračany do Prahy a z cesty začal mluvit už i Petr Pavel. Před několika dny v rozhovoru totiž prohlásil, že bez Ruska a Číny nemá mírový proces šanci na úspěch. Tohle od něho zaznělo takto na rovinu poprvé. Jenže to není to největší chucpe. Pavel totiž byl v polovině června na jalovém a spackaném mírovém samitu ve švýcarském Lucernu, jehož závěry si Petr Pavel dokonce pochvaloval s poznámkou, že Rusko a Čína by mohly být pozvány k jednání někdy v budoucnu. Petr Pavel napsal na Twitteru v překladu. Na mírovém samitu ve Švýcarsku zazněly hlasy zemí z různých částí světa. Oceňuji, že naprostá většina zemí vyjádřila podporu základním zásadám mezinárodního práva. Časem musí přijít fáze, kdy k jednacímu stolu zasednou i zástupci Ruska. K tomu však nemůže dojít za podmínek nepřijatelných pro napadenou zemi. Je třeba respektovat kartu OSN, zejména právo na sebeobranu, svrchovanost a územní celistvost. Takže v polovině června to byla jalová mírová konference, ale teď po měsíci a půl už najednou Zelenský hovoří o ukončení války co nejdříve, zatímco Pavel hovoří o tom, že mírový proces bez Číny a Ruska nemá šanci na úspěch. To si asi snad dělají z lidí blázny. Proč tedy Pavel jezdil na jalový summit do Lucernu? Co je to za mírový summit bez jedné z válčících stran? Prostě celé to má jednoduché vysvětlení. Náhrad přišly tam povinoty a to je celé. Nové instrukce. Zatímco na jaře chtěl Zelenský dělat mírové konference bez Ruska, tak teď najednou hovoří před kardinálem z Vatikánu a čtyři dny po telefonánu s Trumpem o potřebě ukončení války co nejdříve, aby neumírali Ukrajinci. Takový veletoč prostě média nepamatují. Najednou je všechno jinak, a označení chcimír úplně zmizelo z českých velkých médií, které mají strach toto slovo už používat, protože přišly noty a Trump by to mohl vzít osobně a mohl by se začít mstít a dělat pořádky. Ze stejného důvodu, že na Kavčí hory přišly Trumpovi noty, skončil propagandistický až tvavý pořad 168 hodin s Norou Friedrichovou. Vzrušení pořadu, ve kterém se útočil na Trumpa. Ale i na chcimíry a dezoláty. Je totiž preventivním opatřením před příchodem Trumpa a jeho lidí, kteří začnou i v České republice dělat pořádky. Prostě ČT provádí čistky v důsledku chystané změny americké zahraniční politiky v rámci trumpizace. To je celé. Otáčí honem rychle Zelenský, otáčí Petr Pavel, otáčí Česká televize. Prostě návrat Velkého blondýna s ustřeleným uchem je již hotová věc a to natolik hotová, že se přijímají změny pozic a narrativů ještě před samotnými volbami, protože vědí, že Trump se vrací do Bílého domu. Podle toho to poznáte. Kdyby nebyl v plánu návrat Trumpa, procesy Trumpizace by nikde neprobíhaly. A nyní se podívejme do pátečního Facebooku Pavla Šika. Francie zatkla ruského špiona. Ano, Francie zatkla ruského špiona, ale bohužel moc brzy, protože vlakové nádraží hořelo až ráno. Na to, že Rusové dělají hybridní operace po celém světě, vměšují se do amerických voleb, ničí demokracii, dávají notičky dezolátům a přísluhovačům Kremlu a jsou celkově ohrožením pro demokracii, tak na to si vybírají za agenty fakt naprosté blbce. Ve Francii byl před dvěma dny začen ruský agent Kirill Gryaznov. Cituji. Na vysoce vycvičeného ruského agenta, který se možná chystal způsobit zmatek na mezinárodní sportovní akci, vypadá Kiril Gryaznov jen stěží. Jeho instagram, kde ho sleduje něco přes 10 tisíc lidí, je zaplavený foodpornem, selfie v obleku na míru nebo v kožichu a trikovými záběry z kuchyně kde vaří ramen, napodobuje tureckého kuchařského influencera Saldbe a podrobně popisuje své recepty na palačinky a tartiflet. Ale na francouzské úřady si nepřijde. Byl vysoce vycvičený a následující sled událostí jen předstíral. 7. května se nacházel v Rusku a měl odletět z Moskvy do Istanbulu, kde měl následující den přestoupit na let zpět do Paříže, jenže to se mu nepodařilo. Na istambulském letišti se opil tak, že ho nepustili na palubu letadla. Místo toho jel Gryaznov taxíkem k bulharským hranicím, odkud ho další auto dopravilo do Svatého vlasu, letoviska na bulharském pobřeží Černého moře, kde Gryaznov vlastní nemovitost. Gryaznov zůstal několik dní ve svém bytě, než se přesunul do Varny, bulharského města 60 mil severně od Svatého vlasu. Odtud odletěl do Paříže. Při jedné z večeří na pláži se opět opil a sousedům prozradil, že má letos v létě v Paříži zvláštní úkol narušit zahajovací ceremoniál olympijských her. Sousedé byli zprvu nedůvěřiví. Tehdy Gryaznov ukázal průkaz FSB, řekli svědci severu Insider. Před odletem do Paříže Gryaznov zavolal svému šéfovi z FSB a informoval ho, že operace probíhá. Griaznov dokonce řekl, že naverboval ještě jednoho Moldavana z Kišiněva. Ruský James Bond má očividně problém. Vycvičený agent je alkoholik, alespoň to tvrdí řada jeho bývalých přítelkyň, které s ním kvůli tomu ukončili vztah, jak vyplývá z Gejaznových uniklých e-mailů. Jedna z jeho bývalých partnerů zašla tak daleko, že ho po rozchodu varovala, že alkohol tě jednou dostane. A jak už to tak bývá, Gryaznov byl přesně takhle přistižen při opilosti. Co mě dostalo? Cituji: Možná nevinně, možná jako trolling, zveřejnil Gryaznov na své veřejné stránce na Facebooku fotografie před Muzeem KGB v Praze a několik fotografií uvnitř muzea, kde stojí vedle bysty Josefa Stalina, drží staržitné pistole a pušky a na hlavě má čepici sovětského tajného policisty. Ta fotka posloužila jako úvodní ve francouzských médiích jasný důkaz. Francouzští agenti jsou vůbec vdělí. V listopadu byl v Paříži začen moldavský pár, který po městě sprejoval Davidovi hvězdy, což uprostřed izraelsko-hamásácké války v Gaze vyvolalo obavy z antisemitismu. Také agenti, kdo jiný by sprejoval Davidovi hvězdy na domy zvlášť v muslimské Francii, nebo... No to dá rozum. Agent Kirill Gryaznov, tedyž hářské útoky dnes ráno neprovedl, byl v celé, takže to musel být Myškin s Čepigou. A je tu Defense a značka Bororo. Strategické vytahání za ucho. Dobří liberální lidé nám zase ukazují sílu lásky a tolerance milují menšiny, milují migranty, stále mluví o slušnosti, o toleranci a samozřejmě o 80 či kolika pohlavích. Jen dvě věci netolerují. Jiný názor a přežití politika z opačného tábora. Viděli jsme to u atentátu na Roberta Fica, nyní u střelby na Donalda Trumpa. Na sociálních sítích se objevily vzteklé komentáře a to dokonce i z řad poměrně nobel lidí, nepromíjející, že oba pánové přežili. Komentáře plné žlučovitosti a nenávisti. Bylo nám řečeno, že tyto prévy spadají do svobody slova. Neplatí to ovšem vždy. Za komentář k Ukrajinci odsouzenému za pokus vraždy dívky už padl test. Ne to říkám, ale mi to říkali. Ono masivní přijímání uprchlíků lidí odlišných zvyků a mravů se nám vymstí. Došlo k tomu poměrně brzy jenomže se musel mlčet v médiích, na sociálních sítích, všude. Po osmi letech se zdá, že už i západní liberální média mají odlišných zvyků a mravů plné zuby. Každodenní titulky jsou ještě ostřejší než naše tehdejší řeči. Co dál? Sdílení všeho, to je progresivistická vize budoucnosti. Tak proč nezačít se sdílením špatných zkušeností s migrací místo řečnění o xenofobii, abychom nevletěli do stejné pasti? Vítači, než aby přiznali svůj omyl, jsou stále připraveni vítat. Momentálně vítězná levice ve Francii to už vyhlašuje ve svém programu. Vítat se bude. Na úrovni EU se hledá řešení v tom smyslu, když my, tedy Německo, Francie, Švédsko a další, máme s migranty problém, který jsme si zavinili, je potřeba, aby ho měli i ostatní, například Česká republika, kteří si nezavinili nic. Musí být ve stejném srabu jako ostatní. Říkají tomu migrační dohoda. Nebudeme chodit kolem horké kaše. Utečenci z Ukrajiny nejsou pro Evropskou unii zrovna ti migranti, které by chtěla zatím, do zatím nezasažených zemí nadspat. Samozřejmě nemohou říci na rovinu, že i kdyby tady měli milion Ukrajinců, nepočítají se. Ani Rakuša nemůže být tak naivní, aby si myslel, že nám to projde. Přesto dezinformoval o tom, jak vyjednal. Otakar Foltín by ho měl strategicky vytahat za ucho. Co se počítá, jsou migranti ze Středního východu a Afriky. Když jsme v rukou šílenců, kteří Evropu zničí, nebo je to jinak když se Gétu v ďábel představuje Faustovi, říká Té síly díl jsem já, jež chtít vždy páchat zlo, vždy dobro vykoná. U vůdců Evropy je to naopak. Tvrdíc, že páchají dobro, vždy zlo vykonají. Před krátkou pauzou tu mám glosu Ladislava Jakla. Vedro, že by jeden umřel. Je léto, v létě bývají vedra a to často taková, že by z toho člověk skoro umřel. V takových vedrech se mimořádně daří subtropickým rostlinám a poplašným zprávám. Jednu takovou rozpoutala naše média, když v minulých dnech své rázně publikovala informaci z časopisu Natur Medicín. Prý u nás umřou horkem v průměru tři lidé denně. Na tom něco může být. Také se mi už více než před 40 lety na kolejích větrních zdálo, že v horkých týdnech cínka umíráček odřbytola na Markétě nějak častěji. I běžná zkušenost vypovídá o tom, že zejména staří lidé mívají při horku, dusnu a kolísavém tlaku vážnější zdravotní potíže. Lidé umírají. V horku lidé umírají horkem, v zimě zimou, v suchu suchem a ve vlhku vlhkem. Opravdu? Denně u nás umře na 300 lidí. Z nejrůznějších příčin. Jedno procento z těchto úmrtí může mít i velmi výstřední původ. Třeba pád ve Jedno procento ze 300 jsou tři. Kdyby v titulku oné zprávy bylo ono jedno asi by to tak netáhlo. Ostatně téměř každé úmrtí nemá jen jednu příčinu. Některé příčiny bývají důležitější, i vedlejší a doprovodné je často velmi těžké vidět z konglomerátu vzájemně propojených příčin jednu rozhodující. Zda onou poslední kapkou bylo čtení bulvárních titulků nebo zakuckání při rychlém pití. Žijeme v době velkých rozhodnutí. Rozhodnutí, která zásadně ovlivňují naše životy a naše peněženky. Některá rozhodnutí lze učinit jen v jisté atmosféře, jen při vhodně nachystaných náladách. Jindy se veřejné mínění musí zpracovat tak, aby určitá rozhodnutí byla přijata alespoň zpětně. A pak i respektována nebo alespoň tolerována. Na mnohých rozhodnutích někdo velice vydělá a všichni malinko prodělají. Ti všichni mají mnohem nižší motivaci se bránit. Zejména tehdy, když žijí v atmosféře plašení a strašení. Tři mrtví horkem denně a kolik lidí denně naplní letadla, vlaky a autokary, aby v době středoevropských veder odcestovali do ještě větších veder? Proč se nekonají takové návaly Čechů do středomoří spíše v zimě? Ostatně celosvětová data svědčí o tom, že na podchlazení umře ve světě asi 50 krát víc lidí než na přehřátí. Ale kdo ví, jak je to s těmi čísly, že? Nicméně, když to horko lidem tak škodí, tak proč Češi v těchto dnech létají do Egypta, na místo, aby si od horka ulevili a odpočívali v Grónsku, na Islandu nebo na Špitverkách? Jedno procento mrtvých nelze zlehčovat. Na silnicích u nás denně umře jen asi a 1,5 člověka. A co je kolem toho bezpečnostních opatření? Aby ale někdo mluvil o horku jako o monokauzální příčině smrti, to by se mu celé ony tři stovky denně rozpadly na jednotlivá jednoprocentní monokauzální témata. Ale takhle monokauzálně to v životě nechodí. V životě ani ve smrti. Kdyby tomu tak bylo, mohli bychom čekat na výsledky šetření, kolik lidí se slabším srdcem umřelo u televizních obrazovek při sledování olympijských sportovkyní, z nich některé vypadají jako evidentní chlapy. Protože jsme dvě a půl minuty za polovinou dnešního monitoru, tak si dejme krátkou pauzu, kterou vyplníme jednou písničkou. Je po krátké pauze a my druhou polovinu dnešního monitoru začneme tím, že se podíváme na to, co na svém facebooku napsal vojenský analytik Jaroslav Štefec. Zděšení mezi českými takzvanými politiky. USA v poslední době zažili hned dvě události, které lze bez pochyby označit za součást pokusu o státní převrat. První událost atentát na prezidentského kandidáta Donalda Trumpa skončila neúspěchem. Trump přežil, pokračuje v kampani a hrneček s jeho podobou a uraženým ouškem se stal jedním z jejich nejúspěšnějších symbolů. Druhou událostí bylo definitivní odstoupení 82-letého Joe Bidna, bojujícího se stále viditelnější demencí, sklání o další post Rádoby, nejmocnějšího člověka planety. Bidenovou nástupkyní v pozici kandidáta demokratů na prezidenta USA se stala 60-letá viceprezidentka Kamala Harrisová. Podle Wikipedie politička advokátka, státní zástupkyně, právnička a spisovatelka. Podle názoru lidí, kteří ji znají, politická nula a prázdná nádoba bez vlastního názoru. A ač to z její kariéry na první pohled nevypadá zřejmě i s IQ a schopnostmi plně srovnatelnými s českými politickými hvězdami Černochovou, Pekarovou, Němcovou, a nebo mladou a krásnou Danuší Nerudovou. Je jasné, že podobná figurka by se velmi hodila současné americké administrativě ovládané liberálními demokratickými jestřáby. Neměla by totiž nejspíš sebe menší problém s realizací jakéhokoliv jejich nápadu. Dokonce ani se stisknutím onoho pověstného červeného tlačítka otvírajícího poklopy sil strategických raket a zvedající do vzduchu těžké bombardéry naložené jadernými pumami a střelami s plochou dráhou letu. Jako žena otevřeně podporující imigraci, její asi jediná mediálně prezentovaná politická agenda, spojující v sobě snad všechny nebílé genotypy, vystiktující se na území USA, by navíc mohla ve volbách získat hodně hlasů nebílých Američanů a samozřejmě žen. Takže volba značka ideál? Ne tak docela. Nominace Harrisové do prezidentského klání totiž češce ranila ego ex-prezidenta Baracka Obamy, který z pozicí prezidentské kandidátky najisto počítal pro svou lepší polovičku Michelle její nominace a případné vítězství by mu umožnili de facto ovládat USA další volební období, protože není nejmenších pochyb, kdo by stál za všemi politickými kroky Michelle, co by prezidenta v sukních. Proto také Harrisové okamžitě odmítl podporu. Obamovalo by navíc má v demokratické straně výrazně navrh nad lidmi Joe Bidena, Ti sice chytře využili situace a prosadili jmenování Harrisové dříve, než se obamovci stačili sešikovat, ale tím tato hra na demokracii určitě nekončí. Harrisová také moc nesedí majitelům zbrojařských korporací, těm samozřejmě vyhovují války, ale vedené pokud možno hodně daleko od amerických břehů. Masivní vlna jaderných úderů na území USA není ani pro jejich biznis optimální vyhlídkou, a nejspíš by znamenala i konec nadějně se rozvíjejících kšeftů na Ukrajině a ve vazalských státech NATO a EU. A o to asi opravdu nikdo nestojí. Zdá se, že politická situace v USA definitivně spěje ke třetímu dějství. Teď budu trochu fabulovat, ale nejpravděpodobnější událost, která nás v nejbližší době čeká, bude na půl spuštěná americká vlajka nad Bílým domem. Joe Bidena, z něhož se po odstoupení z boje a znovu zvolení stala podle amerického politického žargonu chromá kachna, vlastně už nikdo nepotřebuje a jeho další setrvání na postu prezidenta USA už jen nahrává Donaldu Trumpovi a republikánům. Pokud v nejbližší době tiše zesne, bude to všemi zainteresovanými rozhodně přijato s ulehčením, neli s povděkem. Kamala Harrisová se v zápětí oficiálně stane v pořadí 47. prezidentem USA a první ženou na této pozici. Bude vystupovat přísně podle připravených not, aby mohla demokratům získat co nejvíce hlasů a prošlapávala ženskou stezku Michelle Obamové, která nastoupí na její místo prezidentské kandidátky. Demokraté jí okamžitě vysloví důvěru, a Obama se vehne do kampaně na její podporu s penězi už bez problému uvolněnými původními podporovateli Bidena a Trump. Bude se muset vyrovnat s novou situací, hlavně s podstatně silnějším protivníkem, na jehož straně navíc bude faktor nazývaný korespondenční volby, jejichž dobrodíní ostatně poznáme v příštím roce i tady, v maličké a bezvýznamné zemičce uprostřed Evropy. Nejsem samozřejmě Sibila, nakonec to všechno může být i jinak, ale nám tady v České republice stejně nezbývá než trpně čekat a se zájmem sledovat zděšení mezi českými takzvanými politiky, ještě před pár dny nadšeně adorujícími moudrého Joea a dnes netušícími ke komu se přitulit, aby náhodou neupadli v nemilost. Na to předchozí nemůžeme než navázat komentářem Štěpána Chába. Vojenská rozvědka při obhajobě cenzury. Cenzura je nepřípustná. Slova ze základní listiny práv a svobod. Server AC24 byl v únoru 2022 po zahájení války na Ukrajině zablokovaný společností T-Mobile. Blokace trvala přes měsíc. Server AC24 nyní žaloval T-Mobile a dožaduje se náhrady za ušlý zisk. O věci rozhoduje obvodní soud pro Prahu 4. Ten skonstatoval, že T-Mobile blokací webu porušil evropské nařízení o síťové neutralitě, které zaručuje, že soukromá společnost se nemůže chovat zlčile. Proti tomu se ohradila vojenská rozvědka zaslala soudu dokument, kde vysvětlovala svůj postoj a žádala soud, aby své rozhodnutí přehodnotil. Dokument zaslaný soudu rozvědkou byl neveřejný. Český rozhlas jej však na základě zákona o svobodném přístupu k informacím získal a publikoval. Z dokumentu vyznělo, že vojenské rozvědce nikterak nevadí, že došlo k cenzuře, ale tvrdí, že pokud společnost T-Mobile prohraje bude bezpečnost České republiky ohrožena na kvadrát, abych tak řekl. Protože soukromý sektor přestane důvěřovat státu a v případě nutnosti pak odmítne součinnost s žádostmi státu. Se stejnými žádostmi, které se odehrály v únoru 2022 a vedly k blokaci několika webů, tedy k cenzuře jako takové. Za blokací stála vláda Petra Fialy, která slovy Vláda vyzývá všechny relevantní subjekty k přijetí potřebných opatření, vedoucích k zamezení šíření nepravdivých a zavádějících informací v kybernetickém prostoru, které slouží k manipulování obyvatelstva České republiky směrem k ospravedlnění a schvalování aktuální ruské vojenské agrese vůči Ukrajině. Vyzvala společnosti jako T-Mobile k tomu, aby zablokovali všechny dezinformační weby. Do toho přispěchala vojenská rozvědka s tím, že ukázala na konkrétní weby. A t je v dobré víře, že stát žádá a má vše podložené, web AC24 zablokovala. Následně se Petr Fiala vůči poukázání, že k cenzuře vyzvala jeho vláda ohradil s tím, že jen doporučila blokování, nepřikazovala. A že je tedy bez viny a to slovy, že o blokacích bylo rozhodnuto nevládními organizacemi a komerčními firmami. Obdobně k věci mlčela rozvědka. A celá žaloba tak dopadla po právu na společnost T-Mobile. Obvodní soud pro Prahu 4 velmi správně před běžném rozhodnutí skonstatoval, že práva webu AC24 byla porušená a to nikoli s odvoláním na listinu základních práv a svobod, přes kterou to zkoušeli u soudu další blokované weby ale právě s tím, že T-Mobile blokací webu porušil evropské nařízení o síťové neutralitě. Rozvědka se pokouší rozhodnutí soudu zvyklat s poukázáním na článek 4 smlouvy o Evropské unii, kde je jednotlivým státům garantované, že rozhodování o bezpečnosti je zcela v rukou národních států. Rozvědka je toho mínění, že soud by měl ke sporu přistupovat komplexně, a přiklonit se k článku číslo 4 tedy upřednostnit právo na bezpečnost před nařízením o síťové neutralitě. Tedy vlastně potlačit právo jedince a jeho záruky svobody, které právě i síťová neutralita garantuje, a upřednostnit zájem státu, který byl v tomto případě pochybný. Takže ve sporu je vlastně celá Česká republika mezi mlínskými kameny. Pokud se soud přikloní v nátlaku rozvědky, ztratí část důvěry veřejnosti, protože soudní rozhodnutí by tak potvrdilo, že jednotlivec a jeho svobody se dají účelově omezovat. Pokud se ovšem soud přikloní k žalobci, tedy webu AC24, přestanou státu důvěřovat soukromé společnosti, které mohou být a často jsou pro jeho fungování klíčové. Soud AC24 versus T-Mobile bude definovat naši svobodu. Doufejme, že na soudcovské stolici tam sedí v tělení Šalamouna. Dovolím si napovědět nějakou tu fantasmagorii. Soud by se měl jednoznačně postavit za svobodu jednotlivce, tedy i webu AC24 s tím, že, a tady jsme u té fantasmagorie, by nakázal tribunál nad vládou Petra Fialy. Společnost typu T-Mobile by tím skázal, že to bylo kardinální selhání vládní garnitury a ta, že je vyměnitelná. Ale lidé ti vyměnitelní nejsou a jejich důvěru stát ztratit nesmí. A pokud by soud rozhodl ve prospěch nátlaku vojenské rozvědky, ztratí právě důvěru lidí. Svým rozhodnutím by tak ukázal, že selhala vládní garnitura nikoli systém. A pokud se soud přikloní k nátlaku rozvědky, ukáže, že selhala jak vládní garnitura, tak i systém. A je tu deník to. Hlásí připraven. Plukovník Foltín zahájí 21. srpna očistnou operaci našich myslí. Ostré výroky z kraje léta představovaly jen průzkumnou střelbu. Frontální útok na veřejný prostor zahájí v koordinátor pro kontrolu a výměny názorů a šíření vládních informací Otakar Foltín symbolicky 21. srpna. Je voják a výročí invaze vyhodnotil jako skvělou příležitost pro spuštění dlouhodobé osvobozující operace českých hlav. Funkce vládního koordinátora pro strategickou komunikaci, tedy propagandu, se plukovník Foltín ujal v květnu s takovou vervou, že tím zaskočil i jinak uvědomělá média hlavního proudu. Šokoval výrokem, že kdo ho má za cenzora, je ruský kolaborant. Řekl jsem panu premiérovi, že máme málo času a rozhodně nebudu opatrný přešlapovat, komunikující nic neříkajícími frázemi. To se nemusí každému líbit, nemám však pocit, že by s tím měl problém, vysvětlil Foltín, když odpovídal na dotaz, zda cítí podporu předsedy vlády. Brzy přejde od slov k činům. Ve Strakově akademii má již koordinátor propagandy sestavený malý, ale šikovný tým, který plánuje vstoupit na sociální sítě a chystá kampaň k výročí invaze 21. srpna. Svůj grafický um kampani propůjčil designér Josef Dobrík, známý z krvelačné kampaně Dárek pro Putina. Dodo Dobrýk je špičkový kreativec, Věci, které ve státní správě trvají měsíce, zvádl s týmem za dva týdny. Pochvaluje si plukovník. Oproti červnu a červenci, ale přeci jen slibuje obrat. Osvobozoval už Afgánce a chápe, že o mysl civilistů je třeba bojovat také podobém. Vše má svůj čas a bezpečnost byla skutečně první na řadě. Teď ale trochu ubereme, přidáme pozitivní témata primárně založená na pozitivních hodnotách. S týmem už je možná komunikace založená na datech a na využití sociálních sítí, popsal. Nepřehlédnutelná bude podle propagandisty Foltína kampaň k výročí invaze 1968 s rukopisem Kraftice Doda. Vzhledem k ruské agresi na Ukrajině na výsost aktuální téma a tedy je jeho komunikování povinnost. Míní komunikaci začne používat sociální sítě a k standardním prostředkům, jako jsou televize a rozhlas, přidá prý i hodnotovou komunikaci s pomocí influencerů, kteří chtějí pomoci při vysvětlování základních hodnot státu. Stát musí být schopen svým občanům vysvětlit, proč je dobré svůj stát bránit, ale třeba ho i kontrolovat. Je to stejné jako v každé spolupracující skupině, když členům nevysvětlíte, proč je správné v ní být a k čemu je to dobré, těžko můžete čekat jejich spolupráci a už vůbec nedůvěru, jenže důvěra je lepidlem vztahu v rodině i ve státu, uvedl. Foltín do května působil ve vojenské kanceláři Pražského hradu. Předtím býval náčelníkem vojenské policie a osvobozoval také Afghánistán. Prezident Petr Pavel ho tento týden v rozhovoru s ČTK popsal jako velice přímočarého člověka, který si nikdy nebral příliš servítky. Nekonformní názory podle Pavla ve výsledku mohou vést k něčemu, co nakonec vyústí v tu správnou strategickou komunikaci. Ať už si pod tím představujete cokoliv. Tak tohle bylo z neděle. Člověk by si v první chvíli myslel, že se jedná o představení jakéhosi nového klauna, ale ono ne. Ono je to myšleno vážně. Takže když se nad tím zamyslíte, tak vám na tváři úsměv velmi rychle stuhne a začne vás mrazit v zádech. Víte ovšem, co je poněkud zvláštní? To, že může vykonávat takovou funkci v našem proamerickém říťolezeckém systému, protože když čtu, že osvobozoval Afghánistán, tak jak tomu mám rozumět? To jako, že hrdině bojoval proti ušákům? Nakonec jsem rád, že rozhlas poslouchám jen v autě a to si přísně vybírám stanice, televizní přijímač nemám, nevlastním jej a tudíž nesleduji kvazi veřejnoprávní ČT a ostatní globalistické stanice a na sociální sítě z vysoká. no však víte co. Už jsme tu delší dobu neměli Nikolu Bornovou. Tak si ji teď dejme. O mravencích a lidech. Tento příběh naprosto s ničím nesouvisí. Rozhodně to není nějaký pokus o alegorii. To fakticky ne. Byla nebyla jedna louka. Byla celá zarostlá, samý plevel a hmyz. Občas se tam pelešili i srnky nebo zajíci. V tomhle nepořádku také žila spousta mravenců, kteří si tam stavili svoje neuspořádaná a barbarská sídliště. Bylo to velmi chaotické a nebezpečné místo. Pak jsme ale naštěstí přišli my. Nejprve jsme pokáceli a spálili několik ojedinělých borovic, co tu rozprašovali pil, na který jsme všichni alergičtí. Bagge pak kompletně sloupil vrstvu přebujlé vegetace i hmyzu, a vše zarovnal do krásně vodorovné, geometricky čisté plochy. Plochu jsme osadili betonovou dlažbou a do jejího středu jsme postavili dům. Vše jsme doplnili plastovým domečkem na nářadí, do země jsme zapustili plastový bazén s chlorovanou vodou a všude jsme rozmístili krásné plastové dekorace a světýlka. Přinesli jsme civilizaci. Na kousku pozemku jsme si udělali z trávních koberců i trávník, který je krásně čistionký a po anglicku zastřížený na 5 mm. Bohužel se v něm občas objevují různé nežádoucí rostliny, jako jsou pampelišky, jitrocel, řebříček, truskavec, violka, jetel a další nechutnosti, co nám kazí naši krásnou monokulturu. Čtvereček trávníku tedy pravidelně stříkáme herbicidem, aby si na ně mohli naše děti i pejsci bezpečně hrát a neriskovali jsme, že se dotknou rukou třeba kontryhele. V budoucnu ale trávník sloupneme a dáme na jeho místo krásný trávníček plastový, protože je hezčí a při jeho udržování není tolik práce. Ale máme tu jeden ještě větší problém – mravence. Tihle malí primitivní dělníci se umanutě snaží na našem pozemku udržet. Přitom ten pozemek je zcela prokazatelně v našem vlastnictví a oni tu nemají co pohledávat. Máme na to smlouvu a zábor proběhl podle našich zákonů naprosto čistě. Ti primitivní mravenci se přece mohli přesunout někam jinam, ale oni umanutě zůstávají na našem pozemku, jako kdyby jim to tu patřilo. Tihle zbyteční jedlíci dokonce zašli tak daleko, že nám začali lézt i do domu. Rozhodli jsme se to řešit a to radikálně. Začali jsme ve velkém likvidovat. Nejprve jsme po nich dupali ve snaze všechny mechanicky rozdrtit, ale oni se naučili schovávat, když slyšeli naše kroky. Vystříkali jsme tedy všechny jejich obvyklé cestičky jedem. Hodně mravenců pochcípalo, ale ti zbylí si začali dělat cestičky nové a dál se množili a drze se pohybovali po našem pozemku. Jeden chytrý soused nám poradil, abychom na pozemek přitáhli jiné druhy mravenců, které si budou s těmi našimi konkurovat a navzájem se vyvraždí. Na začátku to vypadalo velmi slibně. Černí a rezaví mravenci se do sebe opravdu pouštěli s neuvěřitelnou vervou a všude jsme nacházeli hromádky jejich mrtvol po krutých bitvách. Byl to skvělý pocit jenže všechny druhy mravenců postupně vytvořili jakousi rovnováhu, rozdělili si náš pozemek na zóny a skoro přestali válčit. Začali jsme tedy připravovat všemožné situace, které by vrátily jejich původní bojovou náladu. Přenášeli jsme královny jednoho hnízda ke druhému. Dělali jsme falešné cestičky tak, aby do sebe museli všechny druhy narážet. Z různých voňavých potravin jsme dělali pachové stopy, které mravence nalákali na stejné místo, kde pak probíhaly nemilosedné bitvy kvůli iluzi, že vítěz získá voňavé jídlo, které už jsme mezi tím dávno snědli my. Všechno to docela fungovalo, ale bylo to hrozně moc práce. A my práci nesnášíme. Přišli jsme tedy s novým trikem. Vrátili jsme se k jedu, ale tentokrát mnohem sofistikovanějšímu. Když jsme předtím použili obyčejný jed, co se rovnou zabije, tak jsme jich sice část pozabíjeli, ale oni pak na to místo přestali chodit a jednoduchý jed žrát. Neustále přesouvat jedové pasti a měnit jejich chuť i vzhled bylo příliš pracné, začali jsme tedy používat jed záludnější. Nový jed funguje tak, že když ho mravenec sežere, tak mu nejprve nic není dokonce se cítí i sity a vrátí se zpět do hnízda, kde o svém nálezu nové bezpečné a účinné potraviny informuje všechny ostatní. Teprve potom zdechne. Postupně jsme zjistili, že ještě lepší je, když tenhle spožděně účinkující jed promícháme s normálními potravinami, které vypadají a oni prakticky úplně stejně, to mravence zmate ještě víc. Spousta z nich se pak na místě s jedovatou pastí skvěle nají, Vrátí se do hnízda a ani špatného se jim neděje. Ostatní mravenci tedy nepojmou žádné podezření, že je masivní vymírání, které se v hnízdě začíná dít, jakkoliv souvisí s novým nalezištěm potravy. Nemůže to spolu souviset, protože se tam všichni vždycky dobře nají a po návratu nikomu nic není. Pak ale začnou někteří náhodně umírat, zdánlivě bez souvislosti s čímkoliv jiným. Kdybychom dokázali s mravenčími barbary lépe komunikovat, tak bychom jim navrh ještě vnukli přesvědčení, že umírají kvůli tomu, že se jim v hnízdě šíří smrtící nemoc, smrtící moribundus, který přežijí jen ti, kdo budou dobře najedení a tím pádem i silní. Mravenci by začali jíst naše nástrahy ještě víc, začali by ještě více umírat, což by je uvedlo do ještě větší paniky, takže by náš jed jedli ještě vyšším tempem. To by byla nádherná finta. No škoda. Škoda, že mravenci nemají televizi a rádio. To by nám usnadnilo spoustu věcí. Například bychom neměli tolik práce s přípravou všemožných situací, které proti sobě poštou černé a rezavé mravence. Stačilo by pro ně jen připravovat filmy a reportáže, které by je zábavně vychovávaly v přesvědčení, že ti druzí jsou ultimátní nepřátelé, kteří si přejí jen její smrt a musí být preventivně vygenocidováni. No, člověk nemůže mít všechno. Prostě budeme muset být trochu trpěliví a počkat, až mravence vyhubí kombinace všech metod, které průběžně zkoušíme a vylepšujeme. Manželka mi dokonce navrhla, že by bylo možná lepší to tu celé spálit, nějaký čas počkat a pak si na popelu staré mravenčí civilizace postavit nový dům, ale stavět všechno znova by bylo hrozně pracné. Navíc, už jsme to jednou zkoušeli u minulého domu a ti mravenci se tam stejně nakonec zase objevili odolné malé mrchy neměli jakékoliv znalosti o své minulosti a byli úplně zmatení tím, když občas nalezli seškvařené zbytky obřích hnízd po svých předcích a přesto dál přežívali. Takže ani tohle nepomohlo. Všechny problémy s těmi zbytečnými jedlíky se po čase opakovaly. Mravenci nanosili na spáleniště nová semínka, z nich vyrostla nová tráva a pampelišky a jetele až bříčky, a opět tam vznikla ta nechutná, chaotická a necivilizovaná mravenčí džungle. Doufáme, že tentokrát nám metoda využívající jedy se spožděným účinkem vyjde a těch zbytečných mravenčích okupantů se konečně zbavíme. A to je konec příběhu, který naprosto s ničím nesouvisí a který se nikdy nemohl stát, protože by se něco takového mezi mravenci nikdy neutajilo kde si na mainstreamu, vlastně všude na něm, se objevilo, že máslo z oxidu uhličitého je k nerozeznání od skutečného másla. Revoluční výrobek nabírá na síle. Máslo vyrobené ze vzduchu a vody příchutná stejně dobře jako to obyčejné. Společnost, která s nápadem přišla při výrobě nemléčných alternativ mléčných výrobků, experimentuje už dlouho. Své máslo staví v laboratoři prakticky ze vzduchu a vody. Na první pohled podivuhodný startup má poměrně značné renomé. Sponzoruje ho například i miliardář Bill Gates, který je známý svým nadšeným přístupem k inovacím, které by mohly světu pomoci zmírnit dopady klimatické krize. A máslo, které v laboratoři vyrobili věci ze společnosti Savor, tohle prý rozhodně splňuje. Jak chuťově, tak vlastnostmi, kterých si tak ceníme při vaření, by mělo být máslo k nerozeznání od toho tradičně vyrobeného. Věci ho ale dělají z oxidu uhličitého získaného ze vzduchu a z vodíku získaného z vody. Chutná opravdu dobře, píše Gates v blogovém příspěvku k tématu, úplně jako opravdové, protože vlastně opravdové je. Abyste rozuměli, Tuky se vlastně skládají z různě poskládaných řetězců atomu uhlíku a vodíku. Tyto jeho základní stavební bloky jsou pro odborníky možné z vody a vzduchu získat a pak je biochemickými procesy poskládat do podoby, kterou chtějí, tedy do podoby živočišných tuků. Uživatelé by si tak mohli maso dopřát, i kdyby měli etický problém s mlékárenským průmyslem a kdyby chtěli žít ekologičtěji. Zemědělství je totiž celkem značným přispěvatelem, co se skleníkových plynů týče. Během procesu se neuvolňují skleníkové plyny, nevyužívá se zemědělská půda a spotřebuje se tisíci na vody proti množství, které se spotřebovává v tradičním zemědělství, tvrdí Gates. Takto vyrobené máslo tak má o mnoho nižší uhlíkovou stopu 0,8 g CO2 na kalorii, oproti 2,4 g na kalorii másla tradičního. Podle společnosti Savor teď jejich máslo čeká minimálně roční cesta k prvním zřejmě americkým spotřebitelům. Nejdřív totiž, jako úplně všechny nové potravinářské výrobky, musí projít schválením z hlediska platných regulací. A já se ptám – co se stane, až zlikvidují to ničemné zemědělství, které jsou produkcí ničí planetu? Tak z čeho pak to máslo budou vyrábět? Ale co bych nad tím přemýšlel, je to jasné. Ten Lidumil Gates a podobní šmejdi chtějí lidi krmit vodou a vzduchem něco podobného, jako v Sobiboru nebo v Osvětimi. Tam to také testovali. Jen jsem si vzpomněl na jednoho kočího, co odnaučoval svou kobilu žád, a když to skoro uměla, tak chcípla. Následně nám zde něk koudelka umožní vhled do našeho vysokého školství. Rektor Dvořák a stalinismus ve školství Rektor Vysoké školy ekonomické Petr Dvořák je nespokojen s tím, že děkanka Národohospodářské fakulty Adéla Zubíková jmenovala pro děkanem Miroslava Ševčíka uvažuje o zrušení fakulty. Ševčík byl děkanem i proděkanem fakulty a tedy má předpoklady funkci proděkana vykonávat. Nápad rektora zrušit fakultu, protože se mu nelíbí její personální obsazení z politických důvodů, není původní. Vzpomněl jsem si, jak stalinské vedení státu a Masarykovy univerzity v roce 1950 zrušilo právnickou fakultu v Brně, protože se vládě a straně nezamlouvaly hodnotové, myšlenkové a politické názory jejich učitelů. Tehdy se to navenek takto neprezentovalo, ale vše se zabalilo do marxisticko-leninských keců o odumírání práva v nové komunistické společnosti a tedy snižující se potřebě právníků. Podstata zrušení fakulty však byla politická nechuť k jejím učitelům. Stejně hodnotím i důvody k případnému zrušení Národohospodářské fakulty, je to příklad pokusu o normalizaci politicky nepohodlné vysokoškolské instituce, obdobně jako postupovali stalinisté v roce 1950 vůči brněnské právnické fakultě, což bylo použito i za normalizace k jiným institucím v rámci prosazování nuceného souhlasu se sovětskou okupací. Za vlády Petrafialy se vracíme do trudných časů politické nesnášenlivosti a zneužívání moci. Rektor Dvořák totiž vystupuje proti Ševčíkovi mimo jiné kvůli jeho účasti na protivládní demonstraci 11. března 2023, na které se Ševčík zastal policií zbytého člověka. To, že se akademik zastane obětí mocenského násilí, hodnotím jako správné. To, že je za to odvolán z funkce děkana a dokonce má proti Ševčíkovské tažení být po vzoru stalinistů, dokončeno až zrušením fakulty, hodnotím jako morální bahno. Akademici nemají povinnost být věrní vládě, přísahá se na ústavu, na zákony a na akademické svobody, nepřísahá se věrnost vládní politice. Nepřísahá se nemožnost nazývat hloupost hloupostí, mrhání peněz smrháním a jejich krádež krádeží. V situaci vnímám tak, že rektor odvolal děkana Ševčíka a nyní se mu nelíbí jeho návrat do vedení fakulty proto, že Ševčík vyjadřuje postoje proti vládě, která stát přivedla do nejhorší inflace a obrovské zadlužuje. Máme svobodu projevu i proti vládě, ale nemáme po takovém projevu právo zůstat ve svých funkcích. A už jsme zpátky v normalizaci a ve starých vtipech, že v USA, stejně jako v totalitním Československu, vždy byla svoboda projevu, rozdíl byl ve svobodě po projevu. Nejde o jediný pokus vytvořit z univerzit fialově vládě poslušné a myšlenkově sterilní prostředí jednoho dovoleného vládního narrativu. Tak to tež hodnotím rozhodnutí vedení právnické fakulty Masarykovy univerzity děkana Martina Škopa v březnu tohoto roku znemožnit distribuci newsletteru Institutu Václava Klauze na fakultě. To, co řadu let nevadilo, najednou zmizelo. Stojan Sluslety institutu Václava Klauze byl na pokyn vedení fakulty správnické fakulty odstraněn. Uvědomil jsem si, jak moc se změnila atmosféra svobody 90. let 20. století, kdyby studenty ani učitele na vysoké škole nenapadlo omezovat svobodu slova a šíření různých myšlenek v akademickém prostředí. Nástup trudných časů vidím ve vnitřní i zahraniční politice – Naši současnou situaci přirovnávám k době 1945 až 1948, kdy ještě nezvítězila totalita, ale již se k tomu schylovalo. Již byly činěny kroky k mocenskému ovládnutí společnosti. Zahraniční situace mi připomíná dobu před první světovou válkou, když skupina války chtivých vytváří obraz nepřítele a chystá se na válku s Ruskem, aniž by ji lidé chtěli. Svou pasivitou však lidé umožnili několika dobrodruhům v generálních štábech a politickým jestřábům vehnat svět do velké války s miliony mrtvých. Vážím si veřejné angažovanosti Miroslava Ševčíka a statečnosti děkanky Národohospodářské fakulty Adély Zubíkové. Nebojí se postavit mocenským snahám o totalizaci společnosti. Špatnou vládu je třeba nazývat pravým jménem. Vládu, která způsobila obrovskou inflaci a zadlužuje stát, je vláda zlodějů, protože inflace okrádá poctivé střadatele. Vedení vysokých škol likvidující názorovou pluralitu a které odvolává jiné akademické funkcionáře kvůli tomu, že jsou protivládní, je správné porovnávat s obdobným jednáním v době stalinismu i jiných totalit. Žijeme sice v době, kdy se lidské svobody omezují a moc vlády roste, ale totalita ještě nezvítězila. No a jsou tu vidlákovi kidy. My to snad ještě všichni přežijeme. Ale žádná sranda to nebude. Dnes začnu technou poznámkou, kterou měl před několika dny Martin Konvička. Víte, jak poznáte, že opravdu začíná být zle? že nás média najednou horem dolem zásobují články o tom, jak se máme dobře. Když se má člověk opravdu dobře, není zapotřebí platit novináře, aby mu to připomínali. Stejně to funguje s klimatem. Letošek je vodnatý i studený a tak je zapotřebí mnoha a mnoha novinových článků, které mluví o tom, jak všichni schoříme. Když si firma vede dobře, nemusí to jásavě prezentovat na každé nástěnce, stačí zaměstnancům vyplatit prémie. Čím víc prezentací o tom, jak je všechno v nejlepším pořádku, tím víc je třeba se poohlédnout po jiné práci. Fiala si už musí tisknout vlastní noviny. Teď dával na svoje Facebooky článek, že se domácnosti mají čím dál lépe, a na doprovodné fotce byl jakýsi imaginární plátek, který měl navozovat dojem, že si to Fiala někde přečetl a ne, že si to vycucal z prstu sám. Všude má informace o tom, že současná inflace jsou 2%, zatímco za Babiše bylo 6%. Samozřejmě ani slovo o tom, že předtím ceny vyskočily o 50% a už tak zůstaly. Ale už mu to nevěří ani jeho vlastní příznivci a tak zkouší osvědčené marketingové postupy a nechápe, že je to vždycky zbraně na jeden výstřel, jejíž účinnost s opakovaným použitím rapidně klesá. Před několika týdny také skončily nálety liptardů na můj Twitterový účet. Předtím se tam exhibovalo, vyhrožovalo, nadávalo, urážilo. A teď najednou šlus. Místo 30 vulgárních komentářů jsou tam sotva tři. Liberální úderky prostě zalezly a přeorientovali se na boj proti důchodkyním a petičním stánkům. Zůstalo pár posledních blbců, kteří ani po Bidenově odstoupení nepochopili, že se věci fakt změnily. V České televizi končí pořad 168 hodin. Nora Friedrichova sice asi zůstane, ale miliony chlívek jsou značně znepokojeny vývojem a začínají se obávat o osud liberální demokracie. Liptárdi si na kavky svolili demonstraci, udělali si tam pětní místo, na kterém se objevilo celých osm svíček. Petr Pavel už mluví úplně stejně jako Orbán. Na Ukrajině bude mít jedině, když se k tomu přizve Rusko a Čína. Člověk valí bulvy, protože ještě nedávno náš prezidentčík exhiboval na mírové konferenci ve Švýcarsku, kde mluvil úplně jinak a všichni liptardi udávali jak za protektorátu, pokud někdo naznačil sympatie směrem k Maďarsku. Mír byl zprosté slovo. Teď je samozřejmě ticho po pěšině, protože to řekl jejich oblíbený dizident, kterému to před rokem 89 všechno babička vysvětlila. Vlastně už to nechápe jen bakalář Lipavský. Najednou už mír není ustupování Hitlerovi. Biden odstoupil a od té doby je zmizelej. Sice se objevil v jakémsi videu, ale to rozdělilo diváky na dva tábory. Jedni to jasně považují za deepfake a druhý namítají, že tak mizerné video by žádná umělá inteligence neudělala. Kamala Harrisová už samozřejmě podle všech průzkumů nad Trumpem jasně vítězí, ale je to tak směšné, že už tomu nevěří ani voliči demokratů. Poslední zbytky liptardů teď kvůli své víře musí odhazovat poslední zbytky sebeúcty a jak jsem zmínil výše, tak už se za svoji pravdu nehodlají být ani v jejich baště liberálním Twitteru. Naopak i tam je v poslední době nějak moc dezolátu. Na Ukrajině nedávno připustil vrchní velitel Syrsky, že Rusko má trojnásobnou převahu ve všem. V lidech, dronech, dělostřelectvu, letectvu, tancích, jen ještě povinně dodal, že Rusové samozřejmě mají mnohem vyšší ztráty. Škoda, že se ho nikdo nezeptal, čím Ukrajinci ty obrovské ztráty Rusům způsobují, když mají nedostatek všeho a jak se naopak sami vyhýbají ztrátám, když Rusové mají všechno největší. Třeba ty klouzavé bomby mají Rusové hodně velké. Rusové do Ukrajinců buší dělostřelectvem, drony, letectvem, tanky, iskandery, kinžály, ale nikdy se netrefí. I když postupují vpřed a Ukrajinci do Rusů nemají čím střílet, ale vždycky se trefí, i když ustupují. Tolik logických rozporů se dá udělat v jedné větě. Můj bratr to vysvětluje fenoménem tzv. propagandistického vojáka, to je voják, který existuje jen na sociálních sítích. A rusové už těchto propagandistických vojáků ztratili milion, Ukrajinci naopak ztratili ty skutečné vojáky z masa a kostí, ale starají se, aby jich ztratili méně než rusové těch propagandistických. Naši pravdomluvní interviewci jsou blbí i na vedení dohromady, tyto dva typy vojáků nerozlišují a tak to pro Ukrajinu vychází pořád příznivě. Tedy vycházelo do nedávna. Agentura Fitch snížila rating Ukrajiny na poslední stupeň před bankrotem. Ukrajina sice měla dostat zmražená ruská aktiva, ale od doby, co Saudové pohrozili, že se stáhnou staru s evropskými dluhopisy, pokud někdo šáhne Putinovi na prachy, nějak to přestalo vycházet. Dmitro Kuleba přestal být arrogantní a honem letěl do Číny, aby tam jednal o míru. Bohužel dojel tam až po Orbánovi. Ukrajina sice zastavila ropu do Maďarska na Slovensko, ale prý k nám teče ropa dál. Stal se zázrak. Vysvětlete mi někdo, prosím, vysvětlete mi někdo, jak se to dělá, aby v jedné trubce netekla ropa od Lukojlu, ale ropa od jiné ruské firmy tam zároveň tekla. Mohl bych mít další prokleté otázky. Třeba jak je možné, že ropa od jiné ruské společnosti teče ropovodem, ale Slováci si ji nevezmou pro Slovnaft. Naše, vaše EU dosáhla stejného stavu jako s elektřinou. Ta pro mnohé markétky pekarové vznikají v zásuvce. Teď už i ropa vzniká v ropovodu. A mimochodem, závětrný síkela bude přidělat eurokomisaře. Má k tomu tu nejlepší kvalifikaci. Nic nedodávám. Jen si myslím, že Danuši a Hýkelu dohromady to EU nemůže přežít. Obzvlášť, když jim Filip Turek bude neustále zvyšovat uhlíkovou stopu. Ode mě z Vydlákova to naozaj vyzerá tak, že začínají poslední křeče a zanedlouho se budou všechny klajmy kolíkovat znovu. Vzhledem k tomu, že Kuleba letěl do té Číny, skoro bych řekl, že mu na tu třetí světovou nakonec nekývli, takže i zalužný bude muset mluvit o tom, jak se musíme všichni nazbrojit. Bohužel ani on, takový velký a slavný generál, nepípl o tom, že bychom to nové zbrojení měli začít zrušením zeleného úderu, takže z toho nakonec nebude nic. Na nákladních kolech totiž daleko nedojedeme, zvláště když ta kola budou stát tolik, co auto. Nekecám, teď jsem si udělal obrázek, co to stojí a skutečně použitelné solidní nákladní kolo stojí 250 tisíc korun. Fakt. Za tu cenu mohu mít zánovní japonskou multikáru, která pojede stejně rychle jako to kolo, vydrží 20 let bez jediné opravy a ještě si k tomu mohu koupit tři kubíky nafty i s nádrží. Abych byl spravedlivý, existují i levnější nákladní kola, ale rozumně použitelné je od 60 tisíc výš. Přitom je to pár ocelových trubek. Hele, jestli se teď nestane něco hrozného na olympiádě v Paříži, pak už to zřejmě přežijeme. Oni tam sice začali hářskými útoky na nádražích, ještě než to začalo, ale to vypadá jako místní folklor. Jestli takhle budou pokračovat dál, nebude poznat, jestli chce někdo chalífát nebo porazit Rusko. Jaderná válka tak snad nebude. Sice pak začne hospodářská krize, proti které budou 30. léta hader, protože takhle to dopadá, když se světová rezervní měna stává nedůvěryhodnou k tomu se nám po Evropě budou motat různí ukrajinští kondotiéři bez práce, ale s dobrou výzbrojí, dohled impéria ochabne, což povzbudí nejen nás, dezoláty, ale i různé jiné místní moci pány. Zkrátka dobře, měli bychom se hodně dobře organizovat, protože to bude zapotřebí. Takže si držme palce, aby francouzští žandarmové tentokrát měli štěstí a žádné olympijské bum bum nebylo ještě můžeme vyváznout. A dnes ještě jednou si dáme komentář Štěpána Chába. V Holandsku s agentem za volantem. Holandě jdou vstříc své budoucnosti rychlým krokem. Nově od 1. července musí firmy nad 100 zaměstnanců kontrolovat, kolik jejich zaměstnanci ujeli v autě kilometrů a jak tím poškodili klima následně výsledky hlásit vyšším místům. Pokud má vaše organizace 100 a více zaměstnanců, máte od 1. července 2024 povinnost hlásit pracovní cesty a dojíždění vašich zaměstnanců, informuje Nizozemská podniková agentura, ke které sběr informací o ujetých kilometrech v budoucnosti poputuje. A doplňuje, které údaje od společnosti a firem požaduje. Celkový počet ujetých kilometrů vašimi zaměstnanci za kalendářní rok za účelem podnikání a dojíždění. Roční celkové kilometry rozdělené podle druhu dopravy a druhu paliva. Jako bonus pro malé firmy připravilo Holandianům jejich ministerstvo infrastruktury a vodního hospodářství možnost, že můžou nahlašovat své zaměstnance i dobrovolně. No není to krásný nový svět? Podnikání a dojíždění dohromady podle odhadů tvoří více než polovinu počtu ujetých kilometrů a téměř polovinu emisí z osobní mobility. Holandská vláda chce tyto emise CO2 zmapovat ohlašovací povinností a do roku 2030 snížit emise z pracovní mobility osob o 1,6 megatuny. Nějak se k tomu já i musíme propracovat. Nejdřív zmapovat a pak zredukovat. A k čemu taková praxe povede? Zásadní otázkou toho, zda k tomu, aby mohla firma někomu nahlížet na tachometr a zjišťovat počet ujetých kilometrů, má právo. Nejedná se v tomto případě o služební cesty, ale o prostou cestu do práce, kde je zaměstnanec ještě svobodný občan, který neprošel přes píchačky, takže zaměstnavatel nemá vlastně právo mu nakukovat přes rameno. A povede to jen k dalšímu tlaku, kdy zaměstnavatel bude hnát své zaměstnance, aby se jízd vozem vzdal. Už vidím tu hrdou parádu, anglicko-německy Pride parád, to jen aby se vědělo, kdy budou celotovární průvody s mávátky a s heslem Kdo jezdíš autem, nesmíš mezi nás, přijde penalizace za nadlimitní vypouštění emisí a i nastartovat bude sakra nadlimitní, Zaražený postup práci, pokud se zaměstnanec odmítne přidat akci jogging do práce i při mínus 20 stupních a další milé nejapnosti. Odváží se někteří zaměstnanci podvádět, přijdou autem, jen si ho zaparkují 100 metrů od práce a zbytek dojdou pěšky. Logicky, zaměstnavatel je do jeho tachometru kulové a neznikne kasta udavačů, ale o ty by nám v takovém systému možná mělo jít přednostně. Ti v tuhém režimu vždycky fungují jako vysoce kvalitní lepidlo různých demagogů a politicky exponovaných fanatiků. Zaparkují 200 metrů od práce, 500 metrů. Bude jim nakonec co k čemu vůbec výjíždět z garáže, když za záclonkou sousedního domu bude sedět soudružka s notískem a touhou zapsat se do análu státu svou angažovanou službou lidu. Co pak tohle už vyloženě nebije do očí? Jdeme cestou restrikcí a zákazů, namísto toho, abychom si zvolili cestu inovací. V roce 1990 byly Krušné hory umírající hordou sušiny kvůli uhelným elektrárnám, za pár let už se zelenaly. Nepotřebovali jsme k tomu restrikce, jen nový přístup. Nezlikvidovali jsme průmysl, jen jsme šli cestou zlepšování a inovací. To až v poslední době jsme zjistili, že nám bude zase příjemněji v bříšku režimu s totalitními maníry. Ale právě restriktivní režim a totalitní maníry vedou k lámání charakteru člověka. Mnozí propadnou tomu, že mají jedinou možnou pravdu a že vy ji nemáte. Je holandská cesta skutečně cestou do budoucnosti nebo do minulosti? A na komentář Štěpána Chába Navážeme komentářem Jindřicha Kulhavého. Je tady dnešní poslední příspěvek. Až nadřeň. Nevíme, zdali zůstala bez vašeho povšimnutí zpráva o dalším navýšení poplatku za odtah aut při nedovoleném parkování v Praze. Dvojnásobná cena oproti současné byla schválena magistrátem hlavního města Prahy a v podstatě vás nevhodné odstavení auta přijde s pokutou na cirka 5000 korun. Což není málo už ani pro střední vrstvu. Přidejme ještě opravu za poškození kol, což se prostě děje, a nespoléhejte na řešení vaší stížnosti, na to je otahová služba dostatečně chráněna a v podstatě se s vámi nebaví. I to už máme za sebou a nešlo o levná kola na Škodovce. Výše uvedené není jediným zvyšováním pokud za údajné přestupky. Je třeba si uvědomit, že tyto postihy by nebylo možno vybírat, kdyby dopředu nevznikaly zákony, které omezují používání vozidel v Praze. V podstatě jde o jakousi přípravu na 15-minutová města. Pražané teoreticky nemohou své vozidlo po Praze beztrestně používat, protože zónové parkování je určeno za A rezidentům, a za B k výběru peněz. Chcete-li vozit děti na kroužky, sporty, jezdit kvůli práci, dojet do zdravotnického zařízení mimo oblast? Tedy plaťte, ať má pirát hřib dostatečně zeleně dobrý pocit. A protože mít zaplacené stání ve své čtvrti ještě neznamená, že za vybrané peníze město postaví parkovací domy a garáže, abyste měli kde vozidlo odstavit, jde o další skrytou daň za vlastnictví auta. Podobná situace je u pokud za dopravní přestupky. Nejdříve se připraví silniční pravidla tak, aby mohly vznikat, pak se určí, co je jak nebezpečné a finančně se to ohodnotí. Samozřejmě s perspektivou dalšího navyšování výběru peněz. A když to nestačí, vznikne bodový systém dostatečně kladně podpořený médii a snadno zneužitelný státní mocí k odebírání řidičských průkazů a peněz plepsu a holotě. I ten lze poté snadno přitvrzovat a zároveň ekonomicky motivovat strážce pořádku k vyšší aktivitě. Vy se nakonec mezi sebou můžete přijít jen o to, jestli jsou přestupky skutečně nebezpečné, které ano a které ne, a zároveň se najde úžasné množství idiotů, spokojených se všemi restrikcemi a prezentujícími se prohlášeními o tom, že pravidla je třeba za každou cenu dodržovat, protože jsou a jsme přeci více než zvířata. To, že určují pouze moci páni a pomocí nich nás ovládají jako otroky, už tito lidé nevnímají. Přitom třeba silniční pravidla v Evropě či v USA slouží především k totální represi. Ne, že by ta zásadní neměla platit, ale řada z nich je pro ty, kteří ovládají svá vozidla s přehledem naprosto zbytečná. O naší kritičnosti k velkému množství nařízení týkajících se dopravy už víte. Jenže on je podobný přístup k občanům i v jiných sférách, Pokuty se rozdávají za cokoliv a s grinchitem jich bude ještě víc. Občas se tak každý z nás stává nedobrovolným investorem do pošahané a destruktivní ideologie, aniž by se ho kdo ptal na názor. Státní úředník je drábem většinou bez povinností vyvažujících to, co musí občan. To občas je stále častější, spíše už je to nahrazováno výrazem non-stop. Aniž by nějak razantně stoupaly platy či důchody, poplatky a postihy za cokoliv rostou geometrickou řadou. Chcete-li udělat něco, na čem stát může vybírat desátky, plaťte. Přidejte k tomu zvyšování daní, ať už přímých či nepřímých, cen čehokoliv, a dodejte k tomu, že vám z výplaty nezbývá nic. A je jedno, jak vysokou jí máte. Procentuální vyjádření zůstává stejné. Ještě nedávno jsme po podrobném výpočtu došli k 18%, ale tento údaj klesá. To je reálná výše peněz, kterými disponujete po zaplacení všeho, včetně DPH, poplatků a daní skrytých v cenách čehokoliv i těch veřejně přiznaných. Bohatí vědí a svá bydliště nenadarmo mají v daňových rájích. Hoblování občanů je nekončící a zároveň je v rozporu s tím, kolik si politici, elity a mocní přidávají. Peníze se přelévají z jedné strany na druhou v takové míře, že si to velká část lidí neuvědomuje. Kilo jablek za 80 korun není náhoda a ani nejde o konečný cíl, bude hůř. Ani pohoné hmoty, energie, ostatní potraviny se už nevrátí na původní ceny. Mocní zkouší, kam až lze zajít. Ani revoluce by to nezměnila, protože lidstvo zdegenerovalo tak, že zisk a peníze se staly jediným, co je zajímá. Leco se částečně normalizovat, ale muselo by dojít k naprosté změně systému, přičemž ten využívaný západem či čínou je buď plně kreditní, nebo se k němu blíží. Žít v něm spokojeně mohou už jen lidé se stádním vnímáním své existence a na svobodomyslné je byč v rukách těch, kteří vládnou. Až uslyšíte idioty tvrdit, že pravidla jsou o toho, aby se dodržovala, budete mít tu čest setkání s někým, kdo se podřídil, ohnul řbet a dost možná skočí na povel z okna. A až budete nadšeně hltat příspěvky policisty, který vysvětluje, že vše, co je zákon, on musí vymáhat, přičemž mu k tomu pomáhá jeho právní nadřazenost a dostatečná muskulatura. Ano, jeden takový rozdává rozumy na tiktoku a má vysokou sledovanost. Pak jste tou ovcí vy samotní. Svobodný člověk se nepodvoluje, hledá vlastní cesty a uznává ta pravidla, která mu pomáhají přežít. V podstatě to rebel řídící se přírodou, instinkty, rozumem a tím, co považuje za správné a smysluplné. Za volantem, na ulici, ve všech představitelných situacích. Takový člověk je však předurčen být vyvrhelem, protože odmítá nechat se zdírat až nadřeň. Ti poslušní jsou totiž životodárnou mízou systému který z nich udělal směsí zákonů, směrnic, nařízení, postihu a daní otroky. Na ostatní je pořádán hon. A to už je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání v pátek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.